Ahoj, já jsem Killord a budu natáčet různé singleplayery nebo let's playe, nebo jak se to říká, nevím. A jak vidíte, úplně Minecraft má tady různé své světy. A dáme Create New World. No, jak se ho pojmenujeme? Třeba ahoj. Máme World Options a dáme si síť, dáme díky, že bude. Tak bychom si dali síť, dáme si dar. Generace různých těch vesnic, zavřenou, atd. Tam vertical. Dáme asi default. Allow cheat nedáme a dáme si bonus cheat. Nejsem úplně začáteční, když jsem neměl koupený Minecraft, tak neměl jsem dřív koupený Minecraft, ale hrál jsem ho, zkoušel jsem ho. No, teď si dáme kreativní World. Tak, když tam je angličtina mi moc najde, angličtina pomalu. No, teď se nám generuje svět a hraju na různých serverech, IP vám nedám, ale možná je, že mě potkáte. Pokud mě sleduje nějaký majitel, tak jestli se mě někdo bude vydávat, tak to se mu nedávejte, protože to může být zrovna já. Je to upřímně laguje. Může to mít někde bonusový četku? Oni Forester. No, tak to je hrozně, jak se mi to nechcuje. To jsme vydaný, protože nějaké. Wood. Skin. Konečně. Budeme Minecraft. Jak Minecrafták. Tak samozřejmě jako ten. No, panaška v Minecraftu, jak dokáže rozbít rukou dřevo. Asi musí chodit do karate, nebo co? Že si dám dřevo. Já jsem dal sorry. No, mám, jestli si říkali, proč si vypínám ty potvory, tak to mám kvůli tomu, protože když hraju ten kreativ a něco tam chci postavit, tak mě tam furt otravujou, chodí tam, tak si vypínám, no. Teďka hodně začíná lagovat, tak já si to, Manda si to na chvilku já to na chvíli vypnu, ale nevypnu, kašlu na to.
Zvládnem. Ale bonusová čepka, tak tam si... To se jako, že jsem si nezapojil. Pojď. Jinak slyšíte, že jako docela blbě kecám. Že slyšíte všechno kolem mě. Tak ještě nemám koupené sluchátka, hraju na notebooku. No, takže možná se to jenom zlepší. Takže otevřené konopčení. Co tu máme? O Stone Pickaxe. Sakra. Složeno. Něco to nevím. Špatnou jídlo. Já teda... Já to nestupuju. Ne? Ne, mě nejde ani s tím šiptem, to nesmím. A to mě napíše na Skype. No, takže opravuju, tak jdem. Já to asi vypnu a natočím potom další video. Toto je takové jedno zkušební video. Jestli se mi to podaří nahrát na YouTube, tak... A tak. Tak já sbírám si to dřevo. A... No tak si sbíráme to dřevo. A asi už toho dneska nechám blíže. Protože se mi to teda nepříjemně laguje a mám špatnou travu. No tak jo, majte se nic pěkně a